Ahoj, já jsem Loki, jeden ze stavitelů Hvězdných bran a vítám vás v Průšelabu, kde tahle kráska za náma vznikla. Brána vznikla jako rekvizita pro festival Futuregate. Pro nás to byla moc pěkná výzva, při které jsme si vyzkoušeli různé postupy, jak vlastně dojít k tomuhle cíli, který tady vidíte. Nejdřív jsme začali 3D vizualizací, zkoušeli jsme různé přístupy, hlavně co se týkalo toho, jak to upevnit, řešili jsme s klientem, co vlastně tam všechno chtějí, jak to má svítit, design a podobné věci. Je to z 5 segmentů, celá ta brána se dá rozebrat, aby se dala jednoduše přenést. Vlastně tady ty stěny jsou frézované z 12-kový překližky. Vevnitř jsou díry, do kterých zapadaly spojky, které to drží celý pohromadě. Je to vlastně lepená konstrukce. Ty segmenty k sobě jsou šroubované. Celý to vlastně je v podstatě samostojný, nicméně má to i nějaké další pojistky, aby se nám brána nepřevrátila. Vevnitř pak je RGB LED pásek podél celého obvodu, programovatelný, jak vidíte, takže to umí všelijaký blikačky a podobně. Tohle je jako přímo programátorské prostředí pro dělání animací. A pak je překlopím do tady ty apky, kterou jsem udělal, kde jenom na zmašnutí tlačítka to změní tu animaci a bude to prostě super. Je to udělaná jako interaktivní webovka, která se přes Bluetooth připojí k té bráně. Takže pak z telefonu nebo z počítače se k té bráně dá připojit a vybrat si animaci, jako zrovna budeme chtít. Ještě třeba Futgate, řekneš, že má nějakých 400 pixelů a pak řekneš, hele Futgate, já chci, abys mi vykreslila bílou barvu. Boom, a je bílá. Jako povrch jsme zvolili vlastně takový kovovo-hliníkový, aby nám to trošku připomínalo tu bránu, podle který jsme to vůbec nestavili. A námhle nahoře ještě vidíte rámeček, tam vlastně bude potom umístěný tablet, na kterém budou běhat logo festivalu, případně cokoliv dalšího. Kromě brány jsme vyrobili i nějaký filmový rekvizity, dejme tomu, který jste viděli ve scénce. Ty jsou převážně 3D tisklí, je na tom spousta postprocesingu, nějaký barvení, tmelení a tak. Plus taky světýlka, protože když to svítí, je to zase o něco lepší, že jo. Doufám, že se vám brána na festivalu Futuregate bude líbit a my uvidíme spoustu fotek na Instači, který si s ní uděláte.